Být mámou je víc než jen role. Je to cesta plná otázek, objevů, radosti i pochybností. Skoro každý den objevíte něco nového. Podcast Gravido je tu pro nás všechny, které chceme zvládnout výzvy těhotenství a mateřství s jistotou a naplnit je malými výhrami. Jmenuji se Andy Voříšková a spolu s našimi hosty vám poodhalím svět mateřství, ve kterém objevíte odvahu, o které jste možná ani netušili. Mým dnešním hostem je Eliška Remešová, psychoterapeutka a lektorka. Eliško, ty toho děláš hrozně moc. Ty máš podcast, už tam budem, vedeš svoje lekce, přednášíš ve firmách. Mě by zajímalo, co je ale tvoje největší srdcovka? Rozhodně páry. Páry. Rozhodně partnerská problematika, no. Myslím, je to jako důležitý. Přijde mi, že tomu jako nevěnujeme moc, že to hodně podceňuje, máme pořád pocit, že ty vztahy fungují sami od sebe, takže to je takový, že když vidím, jak ten jeden vztah se někam posune, nebo když ty partneři říkají, děláme to partnerský minimum, to takový 3 víkendy pro partnery a když prostě ty zpětné vazby jsou, my jsme si mysleli, že se máme dobře, ale teďka je to úplně jiný level jako propojení toho, jak se na sebe naladěný, jak si jako rozumíme, tak to jsou vždycky jako velký výplatní dny, jak říká Kate Trávníček. No. Víš, co by mě zajímalo, s čím za tebou přijdou, jako s jakým zadáním a s čím pak odcházejí? Tak to je hodně individuální, ale myslím, že jako takový to stereotypní, a myslím, že bych to ještě jako potřebovala odlišit od těch jako párovek a od těch programů, že myslím, že u těch programů, ať už to jsou ta partnerská minima, nebo různý webináře, nebo nějaký přednášky třeba jako partnerský na healingu a jinde, tak tam často ty partneři chodí s tím, že je to dobrý a že se chtějí jako v tom oba nějak rozvíjet, nebo jsou nějak oba jako cáknutí tím seberozvojem už, takže prostě chtějí jako nasávat informace a dokážou si z toho něco vzít. A tam ty zakázky jsou jako většinou v tom, jako chceme se mít líp, spokojenější a tak dál. A u těch párovek je to jiný, jako samozřejmě částečně tam mám pocit pořád je ta jako trochu jako legrační a zároveň v tom životě moc legrační ne. Zakázka, změňte toho druhýho, jako vysvětlete tomu druhému, že já to dělám dobře, anebo že ten druhý to dělá blbě. Tak to je zajímavý, že jdou oba, ale. To si myslím, že tam jakoby skrytě je, jo, takový to jako tak nás vlastně rozsuďte. Ale je toho čím dál tím míň, což já jsem ráda. Takže teďka fakt vnímám, a možná jako to se nedá standardizovat, jo, protože samozřejmě myslím, že tím, jak komunikuju navenek, tím, co říkám, tak už samozřejmě to taky přitahuje nějaký konkrétní partnery, ale často tím pádem spíš partneři chodí s tím, chceme se mít líp, chceme prostě spolu být, přesně, máme tam děti, je pro nás důležitý spolu vydržet, ale už to prostě nedáváme spolu a je to prostě těžký a už nevíme, jako kudy kam, jako odkud to chytit. Takže tam často takový to dejte nám jako nějaký impuls, jak s tím jako naložit, no. A s čím odcházejí, s tím, že to jako nebude lehčí, mám pocit, že jako neodcházejí žádným univerzálním návodem, ale odcházejí nějak víc pochopení se vzájemně. Takže mám pocit, že jako si víc uvědomujou, že na ty výzvy jsou oni dva spolu a ne, že stojí proti sobě. A že jsou možná o tebe vybavenější na tom pracovat. Jo, to si myslím, že jo. Že to se daří. Dobrá. Dnešní téma je to, jak změní náš vztah s partnerem to, že budeme mít dítě nebo že už ho máme. A mě by zajímalo hned takhle na úvod, protože já, když jsem otěhotněla, tak to všechno bylo hodně o mně, já jsem to vnímala, pro mě to bylo důležitý, protože já jsem chodila na ty kontroly, že jo, já jsem cítila první ty pohyby, ale ten partner je takový trošku odstrčenej a některý ženský to mají tak, že je skoro mrzí, že toho partnera nedokážou nějak šikovně vtáhnout, zapojit. Jak to udělat tak, abych už v tom těhotenství ho nějak přiměla k tomu se víc těšit, nebo aby to trošku víc prožíval se mnou? Nevím, myslím zase, že každý pár to bude mít jinak, ale spíš bych jako řekla, proč to tak je, jo, že nám se to děje v tom těle, že jo. My to denodenně cítíme. V podstatě ne denodenně, ale jako hodinově ovlivňuje. To znamená, prostě cítíme, že se tam něco děje, cítíme, že nám není dobře, cítíme se unavenější, nebo naopak jako najednou cítíme, že nám to někde tlačí nebo něco. To znamená, v podstatě to, aniž bychom chtěli, tak to dítě nám dává v podstatě jako několikrát za den signál, jsem tady, jako všímej si mě, už jsem tady, už se připravuju, půjdu na svět, jo, a už se tam klubu. A to nás vlastně nutí se nějak ovlivňovat, jo. Já si pamatuju na svou profesorku Lenku Šulovou, když nás učila vývojovou psychologii, jak to ten plod už komunikuje s tou maminkou tím, že když je mu nepohodlně, tak ji šťouchne tak, aby se ona pohla. Jo, že prostě ta maminka ani neví, proč se jako najednou prostě jde lehnout, nebo proč se najednou jakoby natáhne, nebo proč se najednou rozepne ty kalhoty, že to jako dělá jenom protože jí to tlačí, ale přitom to udělalo to dítě, že jo. To dítě už jí říká, uhni. Prostě pust mě, já tady chci mít prostor. A tohle všechno vlastně způsobuje, že my se najednou už na to dítě fokusujeme. Ale nic z tohohle ten muž jako nevidí. Takže kolikrát ten první kontakt toho muže s tím dítětem je až ve chvíli, kdy to dítě fakt začne kopat a jde to vidět.
že se najednou sáhne a kopne do něj. To znamená, že až tu chvíli si říká jako wow, ono se to jako děje. Ale stejně, když odejde do práce, tak na to vlastně zapomene, protože se to tam nepřipomíná pořád. Jo? Nechodí mu žádný SMSky, jsem tady, hele, koukej na mě. Jo? To znamená, že potřebujeme, pokud vlastně chtějí ty ženy do toho může vtáhnout, tak potřebujeme ho o těchto věcech jako nějak informovat. Samozřejmě skvělý je, když ten muž chce přijít na tu kontrolu. Já myslím, že prostě je fantastický, když ten muž vidí na tom ultrazvuku, že se tam to děťátko hejbe, že tam je, že tam má to srdíčko, že tam má ten genitál jako důležitý, tak co to bude a tak. Tak si myslím, že tohle s tím hodně souvisí. A potom, když tomu muži se jako daří, a to často jako buď ty muži sobě jakoby mají a je to jednodušší, a když to nemají, tak si myslím, že je důležitý na něj jít jako pomalu a netlačit je do toho, aby ten muž už vlastně s tím dítětem nějak komunikoval. Jo, to, že tam nějaký návyk, že každý ráno na něj jako promluví na to břicho, jo, nebo vlastně si zvykají taky na to miminko, na ten hlas. Takže myslím, že je důležitý ho jako v tomhle směru začlenit a zároveň nějak, myslím si, že něco, co pro ty ženy, ne pro všechny ženy je samozřejmý, je jako dávat najevo tu křehkou zranitelnost ve smyslu, teď od tebe potřebuji pomoc. Jo, že vlastně pořád zažívám hodně těhotných žen, které jsou jako já sama, jo, já to zvládnu, nepomáhej mi, to je dobrý. A myslím si, že tohle je naopak ta jako výjimečná příležitost, pokud jsem to do té doby v tom vztahu nedělala, to tady dělat začít a využít toho, že jsem v jiném stavu a vyžaduju jinou péči a že ten muž vlastně cítí tu užitečnost a tu potřebnost v tom, že tam pro tu ženu je. Jo, zatímco je to jako těžký se nutit, nebo těžký se furt nabízet, když ta žena je jako samostatná, soběstačná a vlastně mě nepotřebuje. Je pravda, že když jsem se s kýmkoliv nějakou kamarádem bavila o tom, kde jim manžel nejvíc pomohl, tak vždycky řekli, no úplně při porodu, jakože tam, kdyby nebyl, tak já bych to nezvládla. A pak se ptám těch kluků, jako, co u toho porodu, jaký to bylo, co jsi tam jako dělal? Vůbec nic, já jsem byl úplně zbytečnej, jo. A já si vždycky říkám, tak jako, byli jste oba úplně u jiného porodu, každý to vnímá jinak, ale je to tak, no. A když jsme u toho narození, co se nejčastěji ve vztahu změní tím narozením dítěte? No všechno. No zajímalo mě, co si myslíš ty? Tebe to čeká ještě. Co si myslíš, že se nejvíc změní? Že strašně záleží na tom páru, jak byli zvyklí žít doteď. Že my třeba s manželem jsme byli hodně busy, nebo prostě byli jsme zvyklí přijít z práce a ještě pracovat na svých projektech. A my budeme podle mě čumět, jako, že nebudeme moc sedět u těch našich počítačů. Takže nám to udělá hroznou pivku do toho pracovního života, protože doteď my jsme spolu netrávili za tolik času, když jsme spolu jako přes 10 let, ale mám z toho obavu v tomhle hledisku. Jiný partneři jsou zase takový, že se třeba hodně hádají nebo mají hodně konfliktů, což jako neříkám, že je špatně, někdo prostě potřebuje trošku ty konflikty ve vztahu a myslím si, že se ještě vystupňujou, jo? Že vlastně člověk, jak bude nevyspalej, bude řešit spoustu věcí, tak na toho druhýho dřív prostě vyjede, budeš mít méně trpělivosti, takže myslím, že spíš ty věci, které už teď v tom vztahu máš, se podle mě znásobí. Jo, a to bych řekla, že to tak je, že taková lupa, no, zvětšovací sklad toho, co v tom vztahu už je a zároveň to, co prostě způsobuje ta únava, je, že mizí ten jako retardér. Jakože mizí taková jako fakt jako solidní, tlustá vrstva, do který může spadnout jako spoustu sraček s prominutím a ono se to nějak jako ustojí přesto, protože to k tomu druhému nedoteče. A tady tohle tím porodem týden po týdnu vlastně úplně ubejvá, až vlastně dojdeme na to, že tam není nic. A to si myslím, že jsou to jako nejtěžší fáze, nejtěžší okamžiky toho partnerského vztahu čerstvých rodičů. Že najednou vlastně každou větu, kterou vypustíme z pusy, tak tam není žádná korekce, my ji říkáme úplně na plnou pusu a ten druhý ji slyší úplně naplno a úplně jako dovnitř. Takže to je ta fáze, která je potom jako nejtěžší a kdy potom několik lidí na sebe koukají a říkají, proč my dva jsme spolu. Ale myslím, že to je právě tím, že si mnoho lidí neuvědomuje, že fakt ten polštář jako ubejvá, až tam není vůbec nic. A že on zase časem naroste, ale že to trvá jako fakt roky. A samozřejmě se to stupňuje intenzitou toho dítěte, že jo, jak moc se daří, jako jaký byl ten porod, jaké bylo 6 nedělí, jak moc se daří navázat jako na kojení, pokud je to tam téma, jak moc se jako tomu dítěti daří spinkat, nespinkat, jo, že to vlastně všechno potom ovlivňuje. Ale myslím, že jako tohle je to jako jádro ty největší změny, že zmizí ten polštář, že bychom se bavili o té partnerské dynamice. Protože potom přesně ta témata, která v tom vztahu jsou, najednou vlastně začnou vyvstávat v té jako úplně rizí energii a podobě. A samozřejmě ty nejčastější kulisy, já tomu často říkám jako že ty témata jsou kulisy, kde se to odehrává, to, co se nám tam děje. A to je samozřejmě nejčastější čas. To znamená, jako kdo má čas na co a že nemáme čas. Ta únava ve smyslu nějakého jako soutěžení, kdo z nás dvou je víc unavený a kdo z nás dvou má nárok na to odpočívat a kdo ne. Potom ta jakoby nerovnováha v té jako ženský nesvobodě,
toho, že ta žena musí a ten muž nemusí, to se nezmění. Pokud ta žena jakoby kojí a je doma, tak tohle se prostě nezmění, ale to je jenom o tom, jestli to oba dokážou uznat a přijmout, že tohle je teďka jako to nastavení. A jestli to ten muž jako vlastně spíš zhoršuje, nebo jako to tomu pomáhá. Úklid, samozřejmě, jako domácí práce a to jako bytí na všechno sama, jako častá hláška. Sex samozřejmě, to znamená jakoby i proměnění těch preferencí. No, tak tam samozřejmě promítají jako finance, kariéra, jo, jestli je, není. Jo, já jsem dávala na Instagram právě otázku ještě včera večer. Mám tam, já nevím, asi přes 100 odpovědí. Já jsem se točila všechny kolem těchto témat a často tam potom vyvstává, jako několikrát jsem opakovala třeba pozdní příchody domů. Jo, jako, že častý téma hádek a ta častá kulisa je, proč chodíš tak pozdě? Jo, protože ta žena už nemůže vlastně, když mají to tradiční nastavení, že ona je doma a on pracuje. Na druhou stranu je pravda, že ten chlap někdy přijde domů a prostě takhle mezi dveřma mu hned čoupneš to dítě, což je samozřejmě pochopitelný, což tam celý den úplně jako pod pokličkou, ale je to náročný. Dá se na tohle všechno nějak připravit? Já věřím, že jo. Už to taky několik let tenhle program jako v šuplíku tvořím, protože mi to jako přijde podstatný, ale ještě teda není venku. Ale myslím si, že se na to jako nedá připravit tak, že by se ty věci úplně změnily, protože s tou únavou prostě moc jako nepohnem. Respektive víme, co můžeme dělat pro to, abychom byli vyspanější, víme, co máme jako jíst, víme, jak se máme hejbat a já věřím, že jako tvoje komunita je na tom líp, ale já, když se podívám sama na sebe, tak úplně nedodržuju všechny ty jako zásady, které by se měly, jo, jakože taky prostě si to dělám těžší. To není možný. No, tím prostě jo, že prostě nechodím spát brzo, i kdybych mohla a byla druhý den vyspaná, protože chci něco dodělat a konečně mám hodinu pro sebe, jo, a podobně. Takže to samozřejmě v tom hraje roli, ale na to se dá prostě jako jednak připravit co informace. To znamená podle mě prostě jako obrovský podíl na té spokojenosti to, že víme, co čekat. Že víme, že to přijde, že víme, že ten polštář bude mizet, že víme, jaký témata jsou nejtěžší a už je třeba nějak probereme předem. Pak taky to, že se o těch věcech fakt bavíme a nějak je máme odkomunikovaný. Protože já se vždycky směju tomu, že jsou jako, že jsou jako předporodní kurzy, víkendový, kde se řeší ten porod a přijde mi to jako skvělý, že se to děje. Na druhou stranu, ten porod je fakt jako předehra tomu něčemu, co se bude dít, jo. A ti lidi se cítí jako spojení a tak jako stmelení, nabití, připravení na to, že přijde ten porod. Ale pak přichází ten masakr. Teda samozřejmě ten porod může někdy, bohužel, být masakr, ale v tom kontextu jako co potom, jo. No, že vlastně důležitý se připravit i na to, tak jak to budeme dělat? Jako budeme vstávat oba, nebo bude stávat jenom ty, nebo jenom já? Jak to budeme dělat s financema? Jako jak dlouho jsme v pohodě, když nebudu pracovat, nebo nebudeš pracovat ty? Jo, dneska už není neobvyklé, že ta žena vydělává víc než ten muž. To znamená, že to už taky přichází do hry. Jako opravdu může ta žena být 2 roky na mateřské a na rodičovské, pokud ale má třeba jako dvojnásobný příjem, je to pro tu rodinu jako dobrý řešení, jo, takže jak to dělat jinak. Takže tohle všechno jako si odkomunikovat a ne s tím, že takhle, jak si to teďka řekneme, tak to bude, ale podle mě to, co je na tom nejklíčovější, je, že vlastně otvíráme to, že se o tom bavíme. Protože ono se to ještě 8krát změní, jako my jenom, že našim dětem je 5 a 2,5 a za těch 5 let jsme 4krát, 5krát změnili rodinný setting a vlastně si myslím, že být do nějaký míry jako připravená jako na pružnost, že se ty věci můžou měnit, je jako zásadní. A to se nedá dělat, pokud o tom celý život nemluvíme, pak se to dítě narodí, my o tom nemluvíme dál a jenom se na to téma hádáme. Jo? Že jako fakt je to o tom si to vůbec říct, protože to, co se mi děje fakt často u párů, kteří už jsou rodiče, že si to jako vůbec nikdy neřekli. Že třeba i jako fungovali bezdětně, přesně hrozně tak jako nezávisle oba si jeli svoje práce, vydělali se večer, měli hezký randíčka, jezdili na super dovolený a měli nějaký takový jako v podstatě marginální jako konflikty a pak se narodí to jako dítě. Prvních pár měsíců ještě třeba prožívají, když ten porod byl fajn a to těhotenství bylo dobrý, tak ještě pár měsíců potom jedou na té vlně oxytocínu a je to super. A pak najednou je hitne ta realita a oni vlastně jsou jako, já jsem vůbec nečekala, že budu doma celou dobu. A u něho je, ale já jsem ani nečekala, že to bude jinak. A najednou jako tam vlastně se odhaluje, že si nikdy neřekli tu základní představu toho, jak to rodičovství chtějí mít nastavený. Jo. A to ještě nemluvíme o výchově, o nějakých jako sladěných stylech a spoustě dalších věcí. Takže jak se na to dá připravit za mě, jako jednak tím, že mám nějaké jako základní informace o tom, jak to vůbec probíhá, co se děje. A druhá věc je, že mluvím o vlastních představách a přesvědčeních, které o tom mám a sdílím je s tím druhým a učíme se jako hledat nějakou společnou cestu. No a pak samozřejmě si myslím, že to je nějaký jako dovednostní návyk v obou ve smyslu říkání si o pomoc, pracování s vlastními hranicemi a potřebami. Jo. Pak samozřejmě to jde podpořit takými jako výchovnými kurzy, protože samozřejmě super, když od začátku máme informace.
Na druhou stranu mám pocit, že spousta jako maminek to přepaluje na začátku, takže prostě v prvním roce si nakoupí všechny možný webináře a kurzy pro děti 3letý a 5letý, za prvý si to jednak nepamatujou a druhá jako akorát na sebe kladou strašně vysoký nároky, který potom je samozřejmě těžký naplnit a pak z toho pramení další frustrace, zklamání, vztek. Jak s tím partnerem mluvit, abych ho neděsila? Protože já jsem se občas přistihla, že jak můj manžel moc netuší, jako nic moc, netušil, než jsem otěhotněla nic o výchově dětí a já už mám mladší sourozenec, že vlastně jakoby vím, co všechno to obnáší a vím, jak vlastně ty momenty byly těžký, že já mám pocit, že on zná děti jenom z takových těch návštěv, kdy jsme k někomu přišli domů, ty nás pozvali domů v tu nejlepší dobu, kdy to dítě většinou bylo v pohodě, takže jsme si chovali dítě, ono tak hezky koukalo, smálo se a on měl takovou představu, že tohle je výchova dětí. A já jsem v jednu chvíli se přistihla, že jsem ho hrozně strašila. Já jsem mu říkala, no ale ono to bude takový a takový, abych ho jako připravila na tu realitu, protože ono to takový asi fakt bude, ale pak jsem říkala, takhle zase k tomu nemůžu přistupovat, já ho tady jenom straším. Jak vychytat nějaký balans, aby partner pochopil, jaký to bude, ale zároveň, abych ho jako neděsila a nepůsobila hystericky. No, tak mi přijde, že to jako v pohodě to dělat, jo, protože prostě máme potřebu to nějak zabezpečit nebo jako připravit se na to. Ale mě přijde hodně užitečný se na to ptát spíš. Jak to máš ty, co od toho čekáš, co si myslíš, že ta výchova je, jaký si myslíš, že to dítě bude, jak moc si myslíš, že bude spát, nebude spát, jo, já jsem slyšela, že jo, nebo děti mých kamarádek to mají takhle, co myslíš, jak to budeme mít my a vlastně jako ho vést k tomu, že se nad těma věcma jako zamyslí vůbec, jo, protože to, co vnímám u tátů jako problematický, že jednak tady ještě nejsou úplně, jako děje se to už pomalu, ale nejsou tady moc ucelené informace pro otce. To znamená, že muži vesměs, pokud chtějí být aktivními táty, což si myslím, že v dnešní době jsou čím dál tím víc, jo, což je skvělý, tak ale to znamená, že spoléhají na informace, co dostanou od té mámy, nebo od té partnerky. Což ale v reálu znamená, že pak je tam ta máma, co to nějak dělá a snaží se to dělat dobře, ale zároveň má pocit, že teoreticky ví, protože se to nastudovala. A vedle toho je ta horší máma, která to dělá jakoby stejným způsobem, jenom blbě. Jo, takže pak ta máma peskuje toho partnera, že to nedělá stejně. A vlastně to, co mně přijde pořád důležitý, je jako mít v obě ty figury. S tím, že v obě ty figury něco reprezentují jako nějaký parametry, nějaký východiska, nějaký způsoby, nějaký strategie. A to, že jsou do určitý míry odlišný, je pro to dítě vlastně hrozně dobře, protože to dítě zažívá, že to není s každým člověkem stejný a že není každý člověk tak bezpečný třeba jako ta maminka a tak. Ale tím pádem by se ten partner potřeboval opřít jako o jiný zdroj informací, než je ta jeho žena, jo. Že to potom vytváří taky ten clash obrovský v tom partnerství. Takže jednak i třeba tomu muži jako doporučit prostě fakt se začít bavit s kamarádama, co už tátové jsou, jo, jako jít se poradit s ním, jo, když ten muž přijde a řekne, hele, jak to jako budeme dělat tohle, tak říct, hele, já nevím, já to budu jako máma dělat takhle, ale jak to budeš dělat ty jako táta? A tím vlastně jako trochu ukazovat, já od tebe nečekám, že budeš dělat to, co já. Já jsem máma a ty seš táta, takže ty dělej to, co máš dělat jako táta, ale to já nevím. Jo. A tohle si myslím, že je vlastně jako hrozně cenný, že to najednou vytváří tomu muži, jo, aha, takže já tady mám něco dělat a ty nevíš co, takže to musím vymyslet já, no OK, tak já to jdu zjistit. Jo, že vlastně najednou se tam jako aktivizuje takový to, chci to udělat dobře, ona mi do toho vlastně nemůže kecat, že to není její a tím pádem se jako ten muž v tomhle směru projeví víc. Ale to se mi líbí, že mu vlastně dáš nějakou kompetenci vlastně? A neříkáš mu jenom, chci, abys to dělal přesně jako já, protože moje cesta je nejlepší, dáš mu tu svobodu si na to přijít sám, jakože až si to dítě já donesu domů, tak já jako taky budu muset 10krát přijít na to, jak ho oblíct, co udělat a tak. A ten chlap tím, že nebude celý den doma, že, tak taky jako nemá si na to, jak přijít. Co nejvíc pomohlo tobě v té přípravě? Nějaký klidně konkrétní zdroj, co tě zaujalo, co jsi přečetla, poslechla? Za mě já bych jako doporučila asi všem těhotným takovou tu velkou žlutou bychli od Ingeborg Stadelmann. To je takový to šťastné těhotenství, přirozený porod. Přirozené těhotenství, šťastný porod. Jedno z dáme do popisku. Takhle to nějak je. Ale to je fakt velká žlutá knížka. To je německá porodní asistentka. Za mě vlastně ta knížka obsahuje všechno. Abych se vykašlala na jakýkoliv jiný knížky. Už ta knížka má jako biologický popis, co se přesně děje v tom těle. Má tam tu péči kolem, to znamená, jako co se té ženě
jakoby děje, co potřebuje v tu chvíli a tak. Takže tam hodně mapuje ty potřeby a tu péči. A zároveň tam nabízí nějaké alternativy. Takže ačkoliv prostě řeší medicínský porody a medicínský třeba jako přístupy, tak tam zároveň má ale alternativy pro různé napářky, pro byliny a tak. A zároveň, jako podle mě jedna z mála knížek, popisuje nejenom to těhotenství jako takové, ale popisuje i ten porod a popisuje i to, co se děje potom. Což si myslím, že se vlastně málo kde v těch knížkách objevuje. Že je tam prostě jako dvojstranná řešící očistky a jak ty očistky vypadají. A já jako si myslím, že jsem se relativně na ten porod docela připravovala. A stejně mě ty očistky úplně překvapily, že jsem na to jako koukala a říkám, co to je, jak to jako funguje, co to jako má být. Takže možná jako moje chyba, mojí nevědomostí, ale tady v téhle knižce, že jsem jakoby věděla, že to tam je, takže jsem to hned otevřela, všechno jsem si to jakoby k tomu přečetla a bylo to fakt takový dobrý průvodce. Takže to mi přijde, že hodně fungovalo mně. Zároveň já tím jako hodně v těch jako těhotenských tématech straším, ale pro mě tam byla jako klíčová pasáž vlastně o tom, když se ten porod nepovede, jakože když se něco stane. A samozřejmě to je jako těžký o tom mluvit, tam jsem to jako hodně tabuizovaný ve společnosti, ale zároveň já mám pocit, že mnoho žen si taky jako nějakým způsobem vybájí ten svůj porod a ty představy se nejsou ochotní jako vzdát a pak je tam nějaký vlastně tlak na kontrolu té situace, který si myslím, že jako taky není úplně jako hodnej pro nás, jo? Protože jako do jistý míry něco ovlivnit můžeme, ale to dítě se také rodí svým vlastním způsobem, nějak jako věřím v jeho vnitřní moudrost a zároveň se něco děje s celým tím jako organismem a tím jako systémem. Takže mě hrozně pomohlo, když se ptáš na mě osobně pomohlo si prostě týden před porodem přečíst i tady tuhle těžkou část a uvědomit si, že jsem prostě udělala maximum pro to, aby to bylo dobrý a že teď už se děje prostě vůle boží a že už to jako není v mých silách prostě. A to si myslím, že mi dodalo takovou tu takový to jako smíření a přijetí té situace, ať bude jakákoliv. Jo? A nedržela jsem se upěnlivě ty svý představy, musí to být jako krásný a dobrý a všechno v pořádku a rodit tímhle způsobem a za tak dlouhou dobu. Jo? Ale samozřejmě prostě kdo jsem, abych ze 2 jako zkušeností to generalizovala na všechny. Jo? Takže tohle bylo užitečný pro mě. A myslím si, že jako pro Adama, jako pro partnera, já mám pocit, že to nejužitečnější bylo, že jednak, a to máme podobně spolu, že jsem jednak jako naši první dceru rodila v adventním čase, takže on byl doma. Já myslím, že to, co prostě fakt nejvíc pomohlo, jo, že kromě týdne byl vlastně 5 týdnů s náma, že, protože měl 2 týdny tátovskou dovolenou poporodní a zároveň pak byly 2 týdny dlouhý Vánoce, takže my jsme měli jako fakt nějaký 4 týdny intenzivně doma spolu, kdy jednak vlastně já jsem cítila, že tam pro mě je a že prostě tam běhal s pitím a s čajem, s dekama, jo, a vlastně mě fakt opečovával. A jednak, že tam prostě byl úplně stejně času jako já, takže se naučil tou naší dcerou úplně všechno na začátku, že ji prostě přebalil, že já jsem se nemohla pohnout, že mi to třeba bolelo, že ji vlastně jako mi dával k prsu a že tam prostě u nás jako celou dobu byl. A to si myslím, že vytvořilo tak neskutečně silný pouto, co on s tou dcerou má, a že se jako vlastně narodil do toho otce taky v tu chvíli, jo, že to jako prošlo. Takže já bych hlavně doporučovala fakt všem si vzít ten čas potom, ať už je to 2 týdny, ať už je to 3 týdny, že může si k tomu přidat třeba jako klasickou dovolenou. Protože ono si může zdát, že tam jakoby není potřeba ten muž v tu chvíli, ale vlastně já myslím, že nám to fakt pomohlo, že jsme fakt si jako půl roku frčeli na dobrý vlně toho rodičovství, protože jsme prostě hodně času trávili všichni 3 v posteli spolu. Jo, že vlastně on se mazlil a že to vlastně bylo jako hrozně krásný takhle spolu být. Ale pak jako jsou, že David Škrobánek má podcast a dělá přednášky jako dobrý táta, Libor vlastně taky, jako táta, který byl na rodičovský dovolený, tak o tom hodně mluví a popisuje to. Matěj Červ, že na Instagramu známe jako táta na rodičovský, tak o tom taky mluví. Myslím, že Vlaďka Bartáková zase v tom je taková jako dobře pragmatická, že se jako chlapům dobře poslouchá a že často jakoby ona mluví o té jako mateřské otcovské roli. Takže to jsou za mě jako fakt dobrý zdroje, které těm jako tátům můžou taky pomoct v té roli. To je super. Možná ještě poslední otázka. Ten chlap často jde po porodu na takovou druhou kolej, nebo mě to říkal jeden můj kamarád, že říkal, hele, já jsem fakt jak 5. kolo uvozu už asi půl roku a já se snažím, zapojuju se a já stejně vidím, že ty 2 holky si tam doma spolu vibujou. Co můžu já jako holka udělat pro to, aby se ten partner necítil odstrčený? No, tak musí být potřebnej. Myslím, že to je jako stojí jako na tom, že tam opravdu musí cítit, že tam tu roli má. Já se tomu vlastně asi opírám asi jako o ty tradiční poznatky, které v té psychologii jsou, že vlastně je to, že jo, tak muž a žena, když budu teďka držet tady tu heteronormativitu, a za mě jako jenom tím chci říct, že i když jsou jako
stejnopohlavní páry, tak tam ale stejně mají ty gendery rozdělený, ty role rozdělený. Prostě někdo je tam víc pečující a někdo tam víc prostě pragmaticky něco zajišťuje. Takže tam myslím, že tam to jako nehraje teďka roli. Ale to, co je vlastně klíčový, že ti dva partneři jsou fakt takový jako dvojslunce, kolem kterých ty děti jako rotujou, jo? Což je nějaký jako dobrý rodičovský model. Že není to dítě mezi nimi a nemá plnou pozornost, ale že vlastně ti dva tam stojí. A vlastně během toho jako narození dítěte se to proměňuje tak, že je ta žena držící to dítě a pak je tam ten muž držící ty dva. A že ve chvíli, kdy se tohle, jako tady ten model, ta představa dostane do toho běžného každodenního života, tak to najednou vlastně začne dávat smysl. Že on tam není navíc, ale on drží to, že ta žena může s tím dítětem být. Jo. A to je najednou jako velká zodpovědnost a role. Jo. Takže to, že je odveze na kontrolu třeba. Taková jako drobnost, ale to, že je tam prostě přiveze a obstará to, že vlastně nese tu těžkou autosedačku prostě do toho auta. Nebo že když ta žena kojí, tak vlastně to je jako strašně zajímavý jako fenomén, že prostě nic a jakmile se to dítě přisaje, tak v tu chvíli ta žena má obrovskou žízeň. A je to jako strašně těžký v tu chvíli, kdy tam jako, že ještě na tom začátku prostě jak je nahatá, odkrytá, tam to dítě teďka se přisálo, takže šťastná, že se přisálo, nemůže se hejbat. A v tu chvíli, když to jakoby ten muž ví, běží tam s tou vodou prostě, nebo když nařekne vodu a on všeho nechá a přinese jí tu vodu, protože ono to je fakt úplně jako saharská žízeň najednou. Tak to jsou takové jako drobný detaily, kdy ta žena jako zjišťuje, je to super se od toho chlapa opřít, protože tam se mnou je. A vlastně mi to dává takhle najevo. Jo, takže já myslím, že je fakt důležitý ho potřebovat. A nesnažit se, to bude znít hrozně, ale nesnažit se být ta dobrá hospodyně. No, jako já jsem do toho spadla taky, si myslím, a teďka bych tohle rozhodně udělala jinak. Takový to, že když prostě v 6 nedělí přišla návštěva, tak já jsem měla tendenci se zvedat, že jdu dělat to kafe. Jo? A ono to prostě strašně nastavuje jakoby tu dynamiku, která tam potom jako je. A to, že já prostě ležím, třeba i na tom gauči, v tom obýváku se všema, mám to děťátko a třeba předem řeknu, prosím tě, všechno obstarej ty. Jo, a najednou tam je ten, a nebo ještě líp, i ten jako muž, když to třeba jeho máma řekne, mami, uvař to kafe ty. Tady je káva, tady je voda, jo, tady to máš takhle, udělej to, já se jdu postarat voní, jo, nebo voně. Tak si myslím, že to jako okamžitě nastavuje na začátku úplně jinak ta pravidla. Takže potom tam ty babičky a dědečkové jezdějí pomáhat a nejezdí se jako poňuchňat jenom. Jo. Což nemusí všem vyhovovat, ale myslím si, že tohle je takový, já se vždycky dělám legraci, že svatba je takový optimální období, kdy můžete něco jako hezkého partnerského těm dvěma dát a nevypadá to, že máte pocit, že mají problém. Jo, jakože jsme jako dělali takový svatební dary a zjistili jsme, že to je prostě jediný čas, kdy můžeme jako strčit jiné dvojici něco a říct jim, myslíme na vás, záleží vám na vás, protože o rok později nebo o rok dřív to bereme různě, tak stejně tak po tom porodu je optimální jako období nastavovat si to všechno jinak, tak jak chci. A vlastně nebýt v té roli, jsem úžasná máma, skvělá milenka, fantastická partnerka, úžasná snacha, perfektní hospodyně, blá, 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 jo. Takže tam mi přijde jako super období, tak na polovinu z toho se jako vysrat. Krásně si to uzavřela. Ne, moc děkuji za tvoje praktické tipy. Věřím, že jste si z toho mnohý odnesli a tobě moc krát děkuji, že jsi přijela pozvání. Díky, ráda se stalo. Díky, že jste byli součástí dnešní epizody. Být mámou je úžasná, ale náročná cesta, na které si všechny zasloužíme podporu a porozumění. Pokud hledáte další inspiraci, rady a tipy pro aktivní těhotenství i mateřství, mrkněte se na gravido.cz. V programu Gravido najdete cvičení všeho druhu pro období těhotenství i po porodu a spoustu lekcí z oblasti výživy, péče o miminko nebo vaše duševní zdraví. Jsme tu, abyste prožili mateřství s jistotou a s láskou ke svému tělu i k sobě. Protože spokojená máma je tím nejkrásnějším darem pro své miminko.